Takže jak to bylo teda? Oni někam šli? Kam No. šli teda? A kdo vůbec? Do to tři králové. Nemusíš koukat. Mně to říkej. Do, Tři králové? no. No. A jakže se jmenovali? Kaspar, Melichal a Baltazar. Dobrý. A kam to šli? Do takového malinkého domečku. Do domečku. Do malého. Kde tam nebylo stěna ani okna. To co to bylo za dům? Bez stěn a bez oken. No To vypadá a jak nějaký... tam byla střecha. Kdo tam byl? Že tam byla střecha. Střecha byla, No. jo? To vypadá spíš jak nějaký chlív, člověče. A tam byla jedna stěna jenom. Jedna stěna? No. A na ní něco bylo? Ne. Ne. Tam je jenom normální stěna. Víš? No, a tam teda šli ty tři králové, jo? Mhm. A proč zrovna tam? Protože tomu Ježíškovi malinkýmu dali ty tři králové, dali mu dálky. Teda. To byl nějaký jako borec, že mu přišli dát tři králové nějaký dárky, nebo kdo to byl, ten Ježíšek? No, ještě bylo miminko, víš? Miminko? No, A to jako každému miminku přijdou tři králové dát hračky? no. Jo. Tobě přišli dát tři králové nějaký hračky? Co? No poplat, ne? Nepoplat. No tak jak nepoplat? No tak, Proč zrovna jemu? a naši týhle cenový, Hračky jsou nový, jak tam jo. máme ty tři králové, Jo, no. tak tam bylo to miminko a tam byly ty tři králové a jenom tam mu přinesli ty dálky. A jak se jako dozvěděli, že zrovna jako tomuhle frajerovi mají donést nějaký dárky? No, protože oni byli v jiném světě. V jiném světě? Jsi taky z jiného světa, koukám ty. Čunčáro, ty. Co? Z jakého jiného světa byli? To byli z Marsu nebo odkud spadli? Tak z jakého jiného světa byli? Barcelona. Z čeho? Z Hradec Králové. Tři králové byli z Hradce Králové. Jo. No, to dává smysl. Tři králové z Hradce Králové. A to šli, počkej, z Hradce Králové šli až takovou... A počkej, kam vůbec šli, jakoby? Kde to bylo? To miminko, který mu nesli ty dárky. Tam domečku malinký. No, ale kde byl ten domeček? No, on byl hodně daleko. Jak daleko? No. To bylo 6 metrů, si říkal. No, Šli 6 metrů? no, Z Hradce Králové šli 6 metrů až za miminkem Ježíškem a mu dali dárky, jo. no, Ale to jeli na tom velbloudovi teda, jak jsi říkal. ne, Ne, pěšky. no. Ne, kecej. A fakt, Jakže daleko? se jsme tu, 6 metrů šli pěšky. no. A myslíš, jako, že tohle může někdo ujít po svých pěšky 6 metrů? Tak oni to ale dali. No to byli nějaký supermani. Ne. No, tak kdo to byl? Tři králové. No dobře, no. A jak se dozvěděli o tom, že zrovna nějakýmu miminku mají donést? No tak oni ho hledali. Kde ho hledali? V Hradci? No, A tam ho nenašli. našli. V Hradci? Oni tam měli takový ten domeček vlastně. Kdo? No, ten Ježíšek malinký s tou rodinou. V Hradci? No, Aha. asi. Asi? A oni ho hledali a našli ho v Hradci teda. No a co to kometa teda? No, oni viděli tu kometu. No. No, oni viděli tu kometu a oni šli za ní. Šli za kometou, jo? A oni si pak řekli, že tam je ten malinký, to miminko, ten Ježíšek malinký. Jako ta kometa tam spadla na ten barák? Ne. Nebo ono to furt tam drželo. Cože? Ono to furt tam drželo. Co tam drželo? No ta kometa asi. Kde držela? Na střeše asi. Na střeše? No, takže jim spadla na střechu. Co? Takže jim spadla na střechu ta kometa. Nepadala. Ona byla tam,
ta kometa se hodně právě, se tam hodně byla dezená. Kdo ji tam držel, prosím tě? Můj tam nikdo nedržel. Tak když říkáš, že byla držená, tak to mi vysvětli. Takže, ale to byla silná střecha asi. Silná střecha? No dobře, no teda. A co bylo potom, když tam mu teda přinesli, když ho našli? Dali mu si ty dárečky A asi. jaký mu dali dárečky? Jako nějaký Nintendo, Ne, Xbox? ne. Tak co? Zlato Zlato. A ještě? a kadidlo Kadidlo. a kamínky. Kamínky? Jo. Jako na co? Nevím na co. Ledvinový kamínky? No, Ledvinový. Vyčurali cestou 3 králové a dali mu. jo. A co s ním Ježíši? Prosím tě, co dělal miminko se zlatem? To jsi s ním jako hrál, nebo co s ním? Jo. Hrál jsi se zlatem. Jo. A s ledvinovýma kamenama si hrál. Co? A s ledvinovýma kamenama si hrál. Jo. A s kadidlem. Jak se hraje s kadidlem? Takhle. To je přece nesmysl. Maťo, a co je kadidlo? No a co je takový kadidlo? No, že to je, a že to trochu vypadá jako bobek. Vypadá to jako bobé kadidlo. Trochu jako. Trochu? A jako co to ještě vypadá, když jenom jako trochu to vypadá bobek? No, že to je hnusný. Je to hnusný kadidlo? Asi to smrdí, ne? Jo. Dobrý, no. Tak proč 3 králové? A co se potom, jako, oni mu přišli dát hnusný dárky vlastně? Ne. Tak No tak ne, tak říkáš kadidlo. Teď si říkal, Zlato. To je bobek. No dobře, no, tak zlato, no. tak za to A asi není. co jsi z nich udělal, jako miminko? Zuby zlatý, nebo co? Ne. Já se s tím zlatem. Hrál jsi se zlatem? Jak si hraješ se zlatem? Takhle. já myslel, že takhle. Ne. No dobrý, no. A co potom, když mu to dali, ty dárky? No, on si pak se uklízel. Uklízel jsi? Uklízel jsi, jo. Já jsi říkal, že to bylo miminko, ne? Jo. No, tak on, asi miminka mají ruce, ne? Ty máš taky a neuklízíš. No. Vím. Jo. Já si Si nemyslím. nevšim, teda. Tak si běž uklidit ten bordel, co máš v obýváku. No tak to vůbec. No. Tak asi tak.